dva dotazy, vydržte, mikrofon jde k vám. Já jsem se zeptat, jak se vlastně Larry Schmini, jestli teda jim se vlastně zpátky nevrátily tyhle ty jejich majetky. Z jakého důvodu a jaký vztah vlastně měl ke Calviné? No, Larryšové sice neměli za doby války správce nasazeného, to znamená, že už tím bylo trošku jasné, že tam nějaká ta spolupráce s Německou říší byla. Na druhou stranu, vykládá se mezi starými pamětníky, že nepodporovali partizány na Kozubové, což se taky málo kdy neobjeví ve zmínkách. Syn Larryše kopal protiletecké zákopy, když se blížila ruská fronta. Takže už z toho vyplývá, že něco mezi Německou říší a Larryši bylo. Když se podíváte na dne fotografie, kdy starý pan Hrabě slavil 70. v takzvané staré centrále na armádě, což byla první budova, kde se vyráběla elektřina na koksovně. Mnozí to spojují s elektrárnou, ale byl to provoz koksovny. Řídil to dne elektromistr koksovny a byl placen z dělníky z koksovny, takže nebyl to samostatný provoz. No, v té staré centrále v první řadě sedělo kompletní celé ostravské gestapo. Už i to zase vypovídá něco o tom, že tam ta spolupráce byla pravděpodobně užší. Já pocházím z Nového Yorku, žila jsem tam 15 let a vlastně trošku postrádám nějakou zmínku o té kolonii, jestli se nic nezachovalo nebo prostě. Tak paní Kolková tam o koloniích vypráví a dali jsme tam nějaké fotografie. Kdybychom měli dát do toho dokumentu úplně všechny informace, tak má asi 10 hodin, ale jinak jsme se snažili to o nejpodstatnější tam dát. Kolonii v Karvine dvě dolech bylo celkem 29. Bylo to takové ucelené vždycky pár domů, které byly nějakým typickým názvem pojmenovány. Někdy třeba železná kolonie, protože měli železné základy těch domů, ale někdy to třeba byla kolonie Emilka. Ale fakt je ten, že kolonie Nový York byla považována za úplně luxusní kolonii, protože měla velice pěkné umístění, byla v lese a tam také byl ten nájem poměrně nejdražší. To byla taková výjimka, že tam dosahoval ten nájem až 15 korun měsíčně. A ještě bychom chtěli dodat, já se prosím omlouvám, dopustila jsem se tam chyby nebo přeřeknutí. Domku v kolonii bylo 981. Vy si vzpomínáte, že většinou to byly čtyřbytovky, ale třeba taková kolonie Jindřich, to už bylo na poschodí, to bylo třeba 8 bytovek. A kromě toho bylo 232 domů, kde bydlel technický a administrativní personál Karvinských dolů. Ti to měli s placením lepším v tom, že neplatili vůbec ani elektřinu, pokud nespotřebovali více jak 320 kWh za rok. Tak jejich bydlení bylo takové výhodnější.
No, kolonie, jak jste se ptala, se bohužel nezachovaly, protože nám celá obytná Karvina v podstatě, obytná a společenská Karvina odešla, zůstala jen ta průmyslová Karvina. Přesný počet obyvatel v rámci ochrany osob nemůže magistrát sdělit, ale v každém případě porovnání. Rok 1930 bylo na území Karviné nejvíce obyvatel, to bylo téměř 24 tisíc a v současné době je to mezi 15 až 20 obyvateli. Ale ta informace 15 až 20 obyvatel je z 1.1.2018 a protože tam žijí většinou starousedlíci, tak dneska už to nebude ani tohleto číslo. No, já jsem právě chtěla taky navázat tam na ten dotaz, protože jsem se narodila v Karviné, chodila jsem do Nového Yorku do školy. Tam byl ještě takový hřbitov, který je úplně teď zmizel už. Myslím si, že pokud byste ještě něco natačili, že by bylo dobré se jí o tom zmínit. Pak ještě byla tam porodnice od primáře Tinglera, kde moje maminka tam sloužila. Takže to je taky velice zajímavé. A protože mám velké pěkné vzpomínky, i když my jsme byli chudobní, on byl bohatý, tak přesto nás léčil, aniž bychom něco museli zaplatit nebo něco, jo. Dokonce jídlo nám dával a tak. Ale další ještě, další ještě, že třeba jako si vzpomínám, že když se uhlí převaželo, to by váš tatínek mohl vědět, že z Honegru na Mír, na šachtu, tak vždycky oni nám schazovali jako to uhlí, aby jsme to mohli si trošičku pozbírat a zatopit si doma, jo, v těch koloních pod porodnici. Tak to mám hodně vzpomínek z toho. Pořád špatně mluvím do toho, že? Děkujeme za informace. Určitě děkujeme a každý, kdo má nějaké zajímavé informace, tak se nám ozvěte. Přijďte třeba za mnou nebo za manželem, dáme vám telefonní číslo, ale také jsme na internetu, na Facebooku, máme webovky. Budeme moc rádi, když se zapojíte do dalšího projektu, protože těch témat je hodně, opravdu. Já bych měl jednu takový námět. Tam je všechno o dolech, jenom o Gabrieli. Podívat se na ty další doly, Honegger, Barbora, Jindřich a tak dále, ale krom toho ještě na školy, protože školy v Karvině také existovaly. O těch školách tam je málo řečeno, samozřejmě byly fotky nějaké, ale chtělo by i na ty školy. A na ten hřbitov, co paní říkala, ten zapomeňte, ten už dneska není zapomenutý, protože ten už je dneska obnovený s tím, že byla takzvaná skupina Beat Fest, Byt klub, která tu zapomenutý hřbitov obnovila. Je to evangelický hřbitov v Mexiku a ten by bylo teď zahodno o něm něco příště pomluvit, prezentovat něco. Děkuji. Já jsem si chtěl zeptat, když jsem tak nějak studoval Karvinou, tak jsem zjistil, že nevím, jestli to je teda pravda, že by se měl po Karvině schovávat nějaký Larišův poklad, je něco na tom pravdy? Dokonce jsem, jak jsem tak studoval, tak jsem zjistil, že by se měl nacházet někde na stromě, jo, nebo něco takového. Tak Larišův poklad opravdu jsme neslyšeli, ale patrně bylo myšleno ten Larišův poklad fakt, že ta rodina Larišů na Karvinu přišla v polovině 16. století, konkrétně byl to Jiří Láriš, potomek Mikuláše Láriše, kteří pocházeli z Ligoty Bělej, to je kousek nad Osoblahou. A byli to Lárišové až do roku 1791, kdy Láriš pojal za manželku nesmírně bohatou nevěstu,
Annu Marii Teklu Méníchovou z Rychvaldu, která byla opravdu mimořádně bohatá a obohatila panství Lariš Ménichu. Ale to bohatství bude pravděpodobně pojato tak, že ten rod, ať můžeme mít k němu jakékoliv výhrady, ale rozhodně má velký podíl na technickém, no prostě na průmyslovém i zemědělském rozvoji našeho kraje. Tomu prostě nemůžeme tomu rodu upřít a to zřejmě je chápan no, jako ten poklad. Co se týče těch škol, máte pravdu, že na území Karviné bylo skutečně hodně škol. Bylo to asi 15 těch obecných. Nejznámější dvě měšťanky, to byla takzvaná Masaryková a pak to byla na Novém Jorku. Ale třeba hodně zdůraznit, že kromě toho tam byla střední průmyslová škola. A ta začala vyučovat už v roce 1921, i když byla umístěna v klášterní škole. A nová budova průmyslové školy byla postavena nesmírně rychle, protože základní kámen byl položen 1. května 1923 a 18. října se už té škole vyučovalo. A další střední škola byla škola pro ženská povolání. Takže Karviná měla skutečně asi 15 mateřských škol, 15 obecních škol, měšťanské školy, no a ještě měla klášterní školu na Jindřišce, to si určitě vzpomínáte. No a ke školství bychom ještě mohli připočítat i azyl pro sirotky, protože je všeobecně známo, že těžba uhlí přinesla lidem práci, obživu, uhlobaronům bohatství, užitek státu, ale přece jenom tu krajinu trošičku změnila a tragická byla důlní neštěstí. A tak, abych se vrátila k tomu školství, protože zůstávalo po těch důlních neštěstích hodně sirotků, proto byl vybudován takzvaný karvinský azyl, kde právě byly spojeny se školou, kde právě byly soustředěni sirotci. Já bych si ještě dovolila tady jednu takovou věc, která nevždycky všem je známa a myslím si, že je velice zajímavá. V tom dokumentu se hovořilo o krávách, o kozách, o skotu. Já bych začala tím úplně prvním. Jak vůbec ta naše Karvina vznikla a z které doby pochází první zmínka o té Karvině? Musíme se vrátit do Orlové, kde tehdy existoval klášter benediktínů. Přišli Stínce u Krakova a ti benediktíni, jejich hlavním posláním byla kolonizace, protože náš kraj byl bohatý na lesy, ale chudý na lidi. A oni měli za úkol kolonizaci, to znamená zúrodňovat, kácet lesy, zúrodňovat pole, aby zde žilo více lidí. Ale oni jako vzdělanější si povšimli, že na lukách a v lesích se u nás objevují studánky slané vody. Proto svého představeného požádali, zdali by mohli odpařováním té vody z těch studánek získávat sůl, která tehdy byla jediným konzervačním prostředkem velice vzácným. A jejich nadřízený kníže Opolský jim tedy jaksi tu snahu potvrdil s tím, že jim potvrdil i majetky, kde tak mohou činit. A jeden z těch majetků, který byl takto 12. června 1268, což je těch 750 let pospátku letos, jim potvrdil, že na kopci, na solném kopci na území dnešní Karviné, známá část Solca, že tam je četnost těch studánek hustší
a tam skutečně tím nižším postavili solivar a odparováním získavali sůl. Na tu práci pochopitelně sami nestačili, ale lidé žijící v okolí roztroušeně se spíš přibližovali k těm pramenům, kaceli lesy, zúrodňovali půdu, mnichům pomáhali, ale povšimli si, že když těch studánek, jejich dobyteček popíjí vodu, že i z kusu neduživých jsou kusy zdatné a urostlé a že se velice, velice daří krávám, že mají krásnou srst a hodně mléka. Proto se soustředili více, stále více a více na chov a pastevectví kráv. Ale tehdy užívali staroslověnštinu a ve staroslověnštině je kráva karva a byk je karv a tak tu svou osadu podle toho nazvali. Přípona ina tehdy znamenala, že se ten prostor k něčemu hodí, tedy k popásání. Tedy náš název je prosím podle karvy karvina. A říkám dětem pro snadné zapamatování, ty nejstručnější dějiny naší karviny jsou sůl, kráva, uhlí. Protože první písemná zmínka je skutečně v souvislosti s těžbou solí, tedy u dobývání soli odparováním z té slané vody. Název máme po krávě, ale nejznámější ta karvina je těžbou uhlí, protože v současné době jsme už jediným místem na celém území České republiky, kde se těží černé uhlí. Tak tolik alespoň k tomu názvu. Myslím si, že je to hodně zajímavé a že ne každému to bývá jasné. A teď čekáme na další dotaz. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat ohledně toho velkého kostela ve Staré Karviné, jak moc měli vliv na zbourání tehdejší vedoucí strana komunisté, jestli šlo nějakým způsobem zabránit tomu zbourání, jestli jsou, protože když jste zmiňovali v dokumentu, že byl vystavěn i na nějaký pohyb, tak jestli byla nějaká možnost záchrany toho kostela? Tak na to by museli asi odpovídat odborníci, ale v každém případě třeba zopakovat, že mezi lety 1896 až 1898 byl ten kostel postaven podle toho, jak už zde bylo řečeno. Opravdu se těšil velké oblibě, to je pravda, ale pan Bohuslav Černý stále upozorňoval dopředu, že to výběr toho místa, že je velice nevhodný, i když se to snažil nějak řešit. Ale pravděpodobně výbuch na dole Gabriela v roce 1924, to znamená hned v blízkosti toho dolu je ten kostel, určitě ten kostel hodně poznamenal. Já teď to vypadá, že si vymýšlím, ale já si nevymýšlím, mám tu sebou i dokumenty. V roce přesně 23. srpna 1931 se sešel kostelní výbor a konstatoval toho kostela svatého Jindřicha, o kterém mluvíme. A prostě do zápisu je uvedeno, já jsem to našla v církevních archivech, že s kostelem je velmi zlé v roce 31, že vzlí na vlhkost odpadává omítka, že se propadla střecha a to nejhorší, že se rohové zdivo odděluje. To znamená tam, kde se spojují rohy, že je to odděleno a že žádají nápravu. Pak se sešli 16. mezi tím se jednalo.
Pak se sešli 16. října 1932 a tam už byly předloženy návrhy, jaký bude finanční rozpočet požadující opravu tohoto kostela. Ten rozpočet navrhovala firma Stavební Daniel a firma Hugo Königsberg karvinská. Königsberg předpokládal, že to bude 666 tisíc a firma Daniel předpokládala dokonce 770. Nakonec opravou byla pověřena firma Hugo Königsberg a 17. listopadu 1932 skutečně byla provedena kolaudace, ale ten závěrečný účet byl 333 956 korun, tedy polovic. Oni víc peněz nesehnali a opravili skutečně jen to nejdůležitější. Pak jsem ještě v církevních archivech našla, že v roce 1947 byla opravena střecha. Ale tady bych ještě chtěla dodat, že co se týče toho uhlí, starší a kvalitnější uhlí bylo na Ostravě. S malou úklonností, tak 2 až 3%. A uhlí mladší, možná méně kvalitní, to karvinské, ti mají úklonnost 17%, ale vysoké sloje, což znamená lehčí dobývání, ty sloje jsou vyšší než v Ostravě, ale ta úklonnost, to znamená příčné sloje, jsou na zával velmi, velmi nebezpečné, velmi nebezpečné. A protože bohužel při takové potřebě toho uhlí pro Československou republiku se těžilo na zával, tak bohužel nám ta krásná Karvina propadla. Ještě co se týče toho té těžby na zával, protože všichni karviňáci vědí, že to, co se z podzemí vytěží, není čisté uhlí, že je tam až 40% doprovodné horniny, takzvané haldoviny, ze kterých nám zde v minulých dobách vznikaly ty umělé kopce, kterých tu stejně dosud máme asi 90. Dnes už jich tolik není, protože se používá jako druhotný stavební materiál při silnicích a železničních náspech. Nicméně, dát tam zpátky tu haldovinu nebylo z technických a nelze z technických důvodů, protože obsahuje hořlavinu. Odborníci říkají, že nejlepší vyplnit ten prázdný suterén, kde se to uhlí vytěží, nejlepší je písek a snad 10% té haldoviny, ale u nás toho písku tolik není. No a při tom hrozném spěchu, bohužel tu Karvinou nám obětovali, jistě je nám to všem líto. Jenže republika uhlí potřebovala a kdyby to uhlí bylo kdekoliv jinde, tak by asi kdekoliv jinde spadlo město. Musíme říct, že bohužel my jsme byli postiženi více, protože nejen Karvin, ale jak víte i Orlova byla značně postižena, takže jsme na tom byli trošičku špatně. Ale víte ty teorie, jak jste to směřoval, že by někdo schválně ten kostel zboural, to určitě není pravda, protože to by se mohla zachránit radnice, to by se mohl zachránit pivovar, který díky té speciální karvinské vodě z té střibňočky, která obsahuje akorát tolik soli a minerálu, aby to pivo bylo tak výjimečné. To by mohl být zachráněn pivovar, mohl by být zachráněn nejkrásnější ze zámku Lárišových Solca, to bylo vynikající sídlo. A mohly by být zachráněny i ty objekty, které jsme tolik měli rádi, jako byl Spolkový dům, Práca, Turnhalle, Unger, já nevím, Panský hotel, Badník, a mohli bychom jmenovat další a další. No a zejména ten pivovar, myslím si, že o tom
o ten pivovar Karvíňákům jaksi nejvíce šlo, protože pivo karvínské bylo medailové pivo, bylo vyváženo do různých míst rakousko-uherské monarchie, vařilo se světle i tmavé od 7 stupňů až do 20 stupňů, dopravovalo se speciálními vagony. No a když se pak začalo vyrábět to lahvové pivo, tak nám laikům, kteří pivo nepijeme, se zdá až nemožné, ale to je prostě zdokumentováno, že Lariš měl taková zařízení, takovou mechanizaci a takové odborníky na to, byť i z ciziny, že za hodinu naplnili 3600 lahví piva, aby je mohli poslat na export. Stačí tolik, pane? Já poprosím o poslední dotaz, protože budeme muset končit. Dobrý večer, nejdříve poděkování za pěkný filmový dokument. Jak už jste tady vzpomínali, tak to gro bylo věnováno tým Larišům a Solci a Frištátu. Skutečně chybí, jak jste říkali, možná ten druhý díl, že bude více věnováno těm koloniím, ať už to je ten vzpomínaný Nový York, Mexiko, Rajkova kolonie a tak dále. Já jsem rodák z Karvine Nového Yorku a dost když jsem se věnoval fotografování a řeknu vám, že mám Nového Yorku, tu přepichovou kolonii, mám několik desítek fotografií, tak určitě se s vámi spojím a určitě vám to moc pomůže do dalšího dokumentu. Já jen praktickou poznámku. Ještě do konce tohoto roku má vyjít speciální publikace Karvinské kolonie v rámci 750 let Karvine. Přispějí tam fotografie, určitě. No a ne, já doplním jednu informaci. Kdo se zabývá historií, tak doporučuji na stránkách okresního archivu v projektu Stará Karvina jsou moje stránky, které si obhospodařuji víceméně sám. A je tam kniha Paměti hodnosti města Frištátu od doktora Juliuse Bayera, vydaná roku 1879 ve Vídni. Je tam překlad mého otce, já jsem to zdigitalizoval, doplnil fotografiemi. A když už tam budete, tak je tam daleko víc těch děl. V současné době pracuji na rozšíření kroniky koksovny Karvina a tam bude kolem 3000 fotografií. Z toho textu, který tam byl původně, těch asi 39 stran textu, tak jenom první díl do roku 1920 bude mít kolem 150 stran. Moc děkujeme, že jste přišli. Budeme moc rádi, když se připojíte ty fotografie, nějaké příběhy a tak dále. Chceme natáčet dál. A sami vidíte, že to je obrovské téma. Na každé projekci mají lidi tolik nápadů a tolik, co by chtěli všechno natočit. To bych asi nic jiného nedělala, jenom natáčela. Takže takhle. A rádi budeme natáčet dál a rádi vás zase uvidíme. Tak přeju pěkný zbytek večera.